Eduard Kachlička. Důchodce, který nikdy nespí. Nikdy nespí. Tak říkali, že toho ráta pustěj, když složí kauci 14 milionů, no ale kde má chudák takových peněz vzít? No tak snad mu dobří lidé přispějí trošku. Haló? No, prosím, Kaminci. Kachlička, dobrý den. Dobrý den. Poslyšte, děláme sbírku na kauci pro pana doktora Ráta. Kolik tam mám napsat u vás, že dáte? Sbírku na pana Ráta? Vy jste se zbláznil. Ne, na tu kauci, víte, aby se mohl dostat ven. Musíme nazbírat na tu kauci, jo, on je to spoustu. Jo, taky nazbírejte, ale někde jinde, ale od nás ne. Pro pana Ráta žádný peníze, protože ty si žijou blahobytě a tady ty chlapi žijou jako blbí. On je... A ty si tu stovku musí tvrdě vydělat. On je pan zavřený. Pan Rát je má v krabičkách, tak neexistuje. On je zavřený teďka, on nevydělává nic právě. No je zavřené, dítě to oprávněný, ne? Když vy neoprávněně budete pobírat prachy, taky budete zavřený. Tak ať si to odsedí, pan Rád. Já mu dám taky z důchodu asi trošku. No, no tak když jste takovej dobráček, dáte mu to z důchodu, on vám to vymění za zase v krabičce, on vám za to dá nějakou pětku. No třeba no. By vám to taky vyměnil. Ne, my to od něj nechceme, protože to nejsou čistý prachy. Hlejte se, proč někdo má žít v blahobytě, jen tak mírný ksírný bez ničeho, a někdo má dřít jako blbej. On je doktor, ale... Prosím? On je doktor, ale... Ale ano, no tak to je jedno, jestli je doktor, nebo jestli je to kovář. Helejte se, šéfe, proč, z jakých důvodů bysme mu měli přispívat? No proč? Jo, on je tam chudák zavřený, teďka... On je tam chudák zavřený, a no proč jo. Je tam zavřený? On a říkal, že to je ale nedorozumění nějaký jenom právě. Není nedorozumění. Vy si myslíte, že takovej mladý chlap, takový rezidenci, ty to má, ty se na to podívejte, kde ty prachy vůbec vzali? Já jsem od nikoho nikdy nic nedostala. A to jsem pracovala v hospodě, jo? Ano, no tak jo. Znám ty manýry. Tak se na Ráta vyprdem a já vám pošlu 5 korun, ať máte nějaký dýško poprvně v životě. Ne, já vám děkuji, já ty 5 koruny nezbírám, já je nepotřebuju. No. No, hele, tak... šefičko, díky moc, jste hodnej, mějte se hezky, ale než to budete dávat, rozmyslete si to. Na shledanou. Eduard Kachlička. Každý den na vašem Hit Rádiu.